tą ręką. A ty korali tady jsou. Smrdí do fest. Já taky, já už teďka budu.
Ježiši Maria. Ježiši Maria. Pane Bože. Jeli Bože. Jo, já to natočím a přijdu. Zimná. Zimná? Já to jedinej přežiju. Co, tak já to mám nejrychlejší. Já jsem na tom. Dobrej, vám. Jaký to je? To uvidíš. Já tam pustím mobil. Musíme dát na novo. Tak dobré? Jo. Super. Super. A to je Shark? Ne, Shark ne. Ty Sharku.